Začátek, co? No, taky si myslím. Zdravím lidi a vítám vás z nového videa, které se jmenuje 15 nových faktů o mě. Takže jdeme na to. Takže tyhle ty fakty je vlastně asi první video a taky poslední video. Jelikož dneska jsem natáčel asi jedno video, myslím, že to byly Facebookové otázky. Jo, Facebookové otázky 2. No, tak. Budu natáčet na toto let's play sérii, vlog sérii, tak doufám, že se vám tohle video bude líbit a zatím nezapomeňte dát odběr. První fakt. Bydlím v baráku. Mám svůj vlastní pokoj, mám dva pokoje. Jeden spací a jeden tenhle, to je herna a taky nějak učebna. Trochu to stídám. Druhý fakt. Rád hraju věci vo Wargaming.net, takže například World of Tanks, World of Warplanes a World of Warships. A nebo War Thunder, ale to je... To se neřeší asi teďka. Třetí fakt. Hraju golf. Mám tady svoji miniaturní hůlku. A tu vás zabiju. Byl to blbý fakt, ale nevěděl jsem, co mám vymyslet. Takže jde se na... Čtvrtý fakt. Jsem blázen do aut, takže mám i kalendář s autem. Takže... Pokud by se mě někdo ptal, jak se jmenuje třeba Korza, normálním třeba, nevím, jako Seat, takže je to Opel Korza, takže jsem blázen do aut. Normální, ne? Pátý fakt. Občas se proměním v maňáska a pak takhle zůstanu tady 2 hodiny. No ale občas to takhle zůstává, no. Tak já tě prostě znenadila. Šestý fakt. Rád poslouchám hudbu. Rád. Sedmý fakt, a tudíž poslední fakt. Bydlím v Jihlavě, v městě, který je malebný, pěkný, nádherný a už přijel 153 uběženců. Neuspěch. No, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. A nezapomeňte dát odběr, like a jo, koment. Takže se mějte krásně a čus. Dar seš ty noc černý mík, vrej se blej.